Tak zdravím vás, přátelé, u dalšího rozhovoru. Dneska moje pozvání přijal bývalý ligový fotbalista, držitel titulu se Slaví Praha z roku 96, Tomáš Klinka. Ahoj Tomáši, vítám tě tady. Ahoj, Míšo, čau. Já tě trošku představím pro ty, co tě neznají nebo si tě nepamatujou, tak jenom kde jsi působil v lize, případně mě doplň nebo oprav. Takže ty jsi hrál za Slávii, jak už jsem říkal, a s ní máš titul v 96. Viktor Kažiškov, Český Budějovice, Drnovice, Zlín, Kladno, na Slovensku Spartak Trnava a v Německu druhá liga, jestli se nepletu, Erzgebirge Aue. Máš to úplně přesně. Super. Máš to úplně přesně. Případně, kdo Tomáše neznáte nebo si ho nepamatujete, tak ho můžete pravidelně vidět v silvestrovském derby. Tam ho sleduju i já, vždycky mu fandím, aby se mu dařilo. Mohl bych říkat, já toho znám, toho kluka. Tome, díky moc, že jsi přišel. A první věc, co teď děláš? Jsi pořád někde ve fotbale, pohybuješ se ve fotbale, nebo se věnuješ něčemu jinému? V prostředí jsem svým způsobem po ukončení kariéry úplně odešel a vlastně teď se věnuju realitám a developingu. Takže práci, která je úplně teda mimo samozřejmě sportovní prostředí, když fotbal trošku sleduju, mám spoustu kamarádů, s kterými se stýkám, bavím, ještě fotbal pořád aktivně hraju, i když na samozřejmě na těch nižších úrovních. Ale samozřejmě bavíme se o tom, jsem s lidma, s kterými jsem kdysi hrával, nebo proti kterým jsem hrál, takže po nějaký povědomí o tom stále mám. Super, skvělý. A jaká byla tvoje cesta do profi fotbalu? Jestli nám můžeš prozradit. Byť už je to nějaký pátek, ale jak to probíhalo tehdy? Nějaký pátek to je, tak vlastně začalo to tenkrát v 5 letech, což je opravdu už velmi, velmi, velmi dávno. Já jsem začínal na Libuši, pak po nějakém progresu jsem se vlastně dostal, myslím, že v 7 letech do Slávie, kam se mě tenkrát bral pan Milan Zajíček, dnes už bohužel mezi náma není, nicméně vynikající člověk a trenér. No a vlastně tam pokračovala moje éra ve Slávii, kde jsem prošel všema mládežními kategoriema. Ne vždycky to bylo hezký období, ale vlastně na ty hráče už tenkrát byl tvořen nějaký tlak samozřejmě, protože to nebylo to o kroužku, bylo to pak o tom, že ty děti nebo respektive nás připravili na to, že prostě kdo se tím bude chtít živit, tak nějaký tlak prostě na sebe musí vzít a musí být odolný tomu tlaku. Takže byl jsem i prostě v letech třeba 12, kdy jsem byl ze Slavy na vyhození ve své podstatě, kdy samozřejmě jsem měl nějaký problém, byl jsem menšího vzrůstu a tedy. Nikdy jsem se s tím nechtěl smířit, takže nějakým způsobem jsem se vždycky zakous a chtěl jsem dokázat těm trenérům, že to je špatně. Mě poslali pryč. No, což se nakonec jako tato povaha se nakonec jako byla dobrá v tom, že samozřejmě to fakt posunulo dál a jako důležitý v tom bylo nikdy se nevzdávat a vždycky prostě věřit tomu, že to, co člověk chce dokázat, tak se mu podaří, ale samozřejmě ne vždycky to tak je to prostě i o štěstí, to samozřejmě těch potom vlastně, že my jsme byli ročník, který vyhrál dvakrát rocenský titul, předtím jsme vyhráli žákovský titul, my jsme vlastně vyhráli všechno na té úrovni mládežnický, co se dalo. No a z toho ročníku, který vlastně potom z toho vzešel, tak jsme se tím nějakým způsobem živili já, Lukáš Rolím, Jirka Steinerů a trošku, myslím, že Venca Vintrů. Jinak vlastně z toho ročníku se potom dál do profi fotbalu neposunul skoro nikdo, jo. A proto říkám, samozřejmě vždycky je dobrý myslet i na ty zadní vrátka, na tu školu, protože to, že něco chcete a jdete se zatím, ještě není samozřejmě rovnice k tomu, že se to dokáže, že to prostě jak dopadne. Jo. Je to opravdu o tom čase, o tom štěstí, o tom, kde zrovna jste, kdo si vás všimne, kdy prostě ten výkon zrovna podáte dobrý a samozřejmě pak dál se stejně ukáže, když se vám to jakoby podaří na té jedné straně, tak pak je to stejně o tom, že tu kvalitu musíte jakoby podávat dál, aby u vás ten zájem byl, aby opravdu bylo na čem stavět. Jo. Takže ta moje cesta do toho profi fotbalu byla takhle ve své podstatě jenom v té Slávii, byla hodně trnitá, dlouhá. No a pak vlastně já jsem vstupoval do A týmu někdy, když mi bylo 16 let, 17, 16-17, kde jsem tam vlastně zažil veškerý hvězdy, který tam tenkrát byly, který vlastně hráli pomalu sami. Zažil jsem tam pana Sipra, zažil jsem tam Láďu Šmicra, jako lidi, s kterými jsem ještě dneska v kontaktu, takže ta éra byla dobrá, bylo to velmi poučný a bylo to ještě ve své podstatě v jiných pravidlech, než je to dneska. Jo. Já jsem tam vstupoval, kdy vlastně mládí nebyla zásluha, jo. Mládí prostě si muselo vydobít to svoje místo na slunci.
Dneska si myslím, že se to trošku obrací a ty mladší to mají hodně lehčí. A myslím, že by za to měli být vděční, že prostě takhle mají, protože za nás to takhle opravdu nebylo. Jo, my jsme museli prostě plnit pokyny těch starých a pomalu jim vykat a mělo to něco do sebe a bylo tak správně, protože prostě tam byla určitá úcta k těm lidem. Já, když jsem třeba tam měl Ivo Kroflíčka, který de facto mohl být můj táta v tu dobu, tak jako kdybych něco řekl, tak jsem mi okamžitě dostal pohlavek, jo. Takže ta doba prostě byla v tomhle tom hrozně jiná a byla úplně odlišná. Aha, super. Já si to pamatuju, teda jakoby, já jsem trošku mladší než ty, ale mám to stejně, jak když jsem šel, nebo když jsem byl v dorostu na Xaverově, tak tehdy za Ačko hrál Martin Frýdek. A to já taky chodil po špičkách kolem něj, ne? A dobrý den, a co děláš? Tykej mi. Tak jo. Takže rozumím tomu, no. Dneska už je to trošičku asi jinačí, ale asi ne všichni. Myslím si, že u některých těch dobře nastavených, tak tam ta úcta je. Ale chápu, že ta doba jako taková byla jiná. A tak ono to je dneska vůbec o tom nastavení asi té společnosti. Ono dneska prostě ty pravidla vůbec se jako zmírnily. Je to už podle mě i tou školou samozřejmě, kdy prostě ta dnešní jakoby generace si dovolí daleko víc, než jsme si dovolili my. My prostě, já jsem tenkrát byl rád, že dostanu poznámku a nebo že ji nedostanu pohlavek, aby se to táta doma nedozvěděl, protože když se dozvěděl, tak bylo dvakrát takový rošambo než v té škole. A dneska prostě bohužel ta doba v tomhletom směru si myslím, že je to škoda, že prostě lidi ztrácejí jakoby úctu k autoritám. Jo? A tam si myslím, že to je špatně. Tam je to za mě velmi špatně a prostě autorita nějaký prostě by tam měla být, tam měla by tam být nějaká úcta k těm lidem, kteří jsou v nějakým způsobem starší, mají o něčem větší přehled, ať už je to sport, škola, cokoliv, ekonomika, měla by tam být nějaká sebereflexe v tom, že ty lidi by prostě měli k sobě mít nějakou úctu a ty autority nějakým způsobem vnímat a ctít. Mezilidská úcta. Tak. Prosím tě, ty už si něco málo zmínil, ale já bych byl rád, kdybys byl trošku konkrétnější. Jaký překážky si musel ty, nebo si myslíš, že musí prostě ty hráči na té cestě do toho profi fotbalu překonávat? No, překážky, no to je samozřejmě strašně individuální, ale je to o tom, že asi takhle, podle mě, když ty kluci začínají ten fotbal hrát a od malička, tak prvotně je důležité, aby je to vůbec bavilo, jo? Aby nějakým způsobem si našli třeba i nějaký svůj vzor, který dokážou napodobit, nebo aby vlastně se snažili, když se koukají na ty fotbaly, aby se třeba snažili to uplatnit, to vidění toho, jak se třeba ty akce vznikly, nebo tak to uplatnit samozřejmě potom v té svý hře, jo, aby měli takový ten prostě zdravý vnímání toho fotbalu. A pak je to o tom, že samozřejmě je důležitý ten trénink a prostě ta ochota pro ten sport nebo pro to, co vás baví, něco udělat. To znamená, já nevím, skončí trénink, přidat si třeba něco navíc, dělat víc nožiček, dělat víc techniky. Jo, asi není smyslem skončit trénink a dát si pár stovek navíc. Jo. Tam spíš jde o to, jakoby ladit tu techniku a vybrušovat, protože ta potom samozřejmě do budoucna vám může jakoby pomoct v tom směru, aby se to řemeslo vládli dobře. A samozřejmě ta fyzička se vždycky dá nějakým způsobem dohnat, jo, ale ta technika se dohnat nedá. A když my jsme tenkrát s někým polemizovali nad tím, proč jsou třeba jižní státy techničtější, tak my jsme byli v době, kdy vlastně jsme přes zimu vůbec nemohli používat hřiště. Že jo? My jsme neměli trávu, my jsme měli škváru, nebo byl sníh, tenkrát nebyly ty podmínky, které jsou dneska. To znamená, že my jsme vždycky říkali, hele, v té Itálii a Španělsku prostě oni jsou na té trávě o 4-5 měsíců díl, než jsme my, a to je ten rozdíl těch technických dovedností, který oni vlastně mají, protože za těch 10 let, od těch 6 do těch 16, než se dostanou vlastně k té kategorii, kdy se máme to, jestli v té dospělé kategorii budete mít nějaký efekt nebo ne, tak samozřejmě oni měli 10x5 měsíců navíc toho, že si vlastně hráli na té trávě přírodní, jo, mohli si zkoušet cokoliv, což vlastně my jsme neměli. My jsme byli v naší době schovaní do hál a na zimní turnaje, na škváry a prostě tyhle ty možnosti nebyly. A tam samozřejmě byla vlastně ta rezerva toho si myslím, což dneska se mění, dneska prostě aspoň jsou ty umělé trávy, jako ty děti mají daleko víc možností se na tom pohybovat celý rok, takže tohle to si myslím, že je velká výhoda.
No a potom jsem překonal překážky, no je to o tom, že i ty děti někdy jdou na lavičku, musí se smířit s tím, že prostě najednou nehrajou, tak ten efekt toho prostě ne se jakoby urazit, ale prostě začít se sebou něco dělat a chtít dokázat tomu trenérovi, že prostě to dělá, že vlastně on udělal tu chybu, no a to jediné, jak mu to dokážete, je ten trénink, že na tom tréninku budete prostě lepší a lepší a že si budete víc dovolovat a to člověk neukáže v zápase, jo? To je třeba prostě dokazovat každý den. Takže a když to dokazujete každý den, tak pak ten trenér si to musí samozřejmě na tom tréninku všimnout, že jo? Takže to není o tom, že počkáte na to, až bude další zápas za týden a tam mu to ukážu, tak to není. Musí se to ukázat vlastně od toho pondělka do toho pátku, jo? Protože jiná cesta vlastně v tomto směru není. A to je o tom, že vlastně o tom tlaku, že i ty děti musí nějakým způsobem ten tlak na sebe vzít, přijmout, že prostě třeba týden nehrajou, nebo nehrajou měsíc a prostě poprat se s tím. A ten, se s tím popere, má daleko větší šanci potom se uplatnit v tom profi fotbale, než ten, kdo to má nalajnovaný a je prostě celou dobu jakoby lídr toho týmu a pak najednou se mu stane, že není. A většinou ty lidi se s tím pak nedokážou srovnat. Jo, to je za mě jakoby takový poznatek, protože já to zažil i ve své kategorii, byli prostě lidi, kteří byli velmi dobrý, byli skvělí hráči a pak prostě přelom 15-16 let se jim stalo, že se buď chytli s nějakou partou, nebo prostě začali chodit, tenkrát začínali s kořáky, takovýhle věci. Fakt jsem to lidi zažil, byli to skvělí fotbalisti, a vlastně nedokončili ani 18. rok v tom dorostu v té Slávy. Jo. A byli to skvělí hráči, podle mě s velkýma dovednostma, ale prostě ta doba tenkrát je semlela takovým způsobem, že vlastně z toho úplně vypadli. To se vlastně bavíme o konci 80. let, začátku 80. 90. Vlastně 80. let, začátek 90. No. Hele, mě si přivedl na myšlenku, jak jsi teď mluvil o tom trénovat od pondělí do pátku. Řekněme, ten hráč ve věku, řekněme žákovský věk, nějakých 12, 13 až 15, 16, jakou četnost tréninků by měl mít, aby to bylo dostačující, aby se dokázal zlepšit natolik, aby byl konkurenceschopný v těch starších ročnících potom? Já si myslím, že my jsme to měli, já si myslím, že ta doba se nějak nezměnila v tom, že ty děti podle mě mají furt stejně, nebo když se věnují tomu sportu, tak my jsme tenkrát, já nevím, my jsme denně trénovali, pak jsme přišli domů, ještě jsme si vzali kolo, nebo respektive hokejku a šli jsme zase ven. My jsme ve svým podstatě vůbec doma nebyli, jo. Naše prostě prvotní věc byla dát tašku domů a zmizet ven, jo. Dneska samozřejmě to takhle není, ale myslím, že ty děti dneska zvládnou normálně 5krát týdně trénink úplně bez problémů prostě a dneska k tomu mají podmínky, mají k tomu sportovní školy, hned se tomu můžou věnovat. Myslím si, že 5krát týdně není vůbec žádný problém. A hlavně je to o tom, že ty děti tam člověk netáhá z toho důvodu, aby je nějak jako fyzicky tavil, ale spíš, aby si s nima hrál, aby prostě do ní dostával ty dovednosti zpracování balónu, vedení balónu, hra 4-4, 5-5, 3-3. Jo, to všechno v tom týdenním cyklu se může samozřejmě udávat, můžou spolu hrát turnaje a tam vlastně dostávají do sebe nějakým způsobem ty dovednosti, obejít hráče a tyhle všechny věci. Takže myslím, že 5krát týdně není vůbec žádný problém a že to je standardní i dneska, co by měli zvládnout a úplně bez problémů. Souhlasím. Mně se líbí, že já vždycky si tady přečtu tu otázku, kterou mám následně pro tebe a vždycky ty mluvíš a otřeš se o tu otázku, jo. Tak to je vtipný, takže možná se budeme v některých věcech opakovat, ale případně zkus to třeba vzít ze široka nebo víc do hloubky. Myslíš si, že něco chybí dnešním fotbalistům oproti tvojí generaci, nebo naopak, že dneska mají něco, co vy jste tehdy neměli? Myslím, neřekl bych, že chybí, nebo respektive asi chybí, protože říkám, já jsem toho názoru, když to jakoby trošku vezmu ze široka, úplně k těm začátkům, tak já dneska vlastně spousta názorů, že nemáme tvořivý hráče, že se nedaří vychovávat tvořivý hráče, což svým způsobem je pravda, protože dneska, když se podíváme na Spartu, na Slávy, tak tvořivý hráči tam hrajou cizinci. V dalších jakoby mužstvech je zase hrozně málo tvořivých hráčů, který by vlastně dávali té hře nějakou myšlenku. Takže a to se vlastně za mých dob, nebo opravdu dneska můžu říkat za mých dob, to jsou ty 90. leta, vždycky v nějakém týmu byla nějaká desítka, která byla jakoby stěžení pro ten manšaft, který udával ten herní tón. Ať už to tenkrát já jsem zažil Jardu Ložka na Žižkově,
Ve Slávii samozřejmě tam byl Ondra Krištofík a Karel Poborský a tyhle ty. Takže samozřejmě vždycky tam byli tvoří hráči a to si nemyslím, že byli tvoří hráči v tom smyslu, že by udělali 100 nožiček nebo udělali x přešlapovaček, ale prostě tvořili to, protože ten fotbal nějakým způsobem viděli a viděli ty prostory na tom hřišti tak, jak jako jim to dal ten naservíroval ten mozek. Jo. A teď vlastně od té doby, co tady někdo vymyslel, že se ty děti začnou učit na čtvrt hřiště, pak na půl hřiště, pak na 3/4 hřiště, tak vlastně oni ty děti učí úplně jiný sport a my jsme od 6 let hráli na velký hřiště tenkrát. Ano, bylo to taky někdy jakoby zhluk dětí na jednom místě, nicméně tam se oddělovaly vlastně ty děti, nebo respektive ty zrna od těch plev tím, že začali ten sport chápat. Hráli to na té desce, která k tomu je určená, jo? Protože za mě, když se děti učí tenis, tak si jaký neučí na půlce kurtu, učí si na celém kurtu, hrajou to prostě na celý kurt, tak to prostě je. A myslím si, že učit někoho futsal, pak větší futsal a pak ho vlastně jakoby dostat do té formy toho velkého fotbalu je prostě za mě špatně. S tím, že si myslím, že to dítě jak je jako houba, tak prostě ač se to na nějakých úrovních nemusí zdát, tak prostě ty děti navnímávají ten prostor. Koukají na ten fotbal v nějakém Reálu, sledují Barcelonu, sledují nějaký další velkokluby, který milujou a prostě můžou aplikovat ty svoje myšlenky nebo ty svoje sny už od toho útlýho věku na to, jak dát třeba dlouhou přihrávku, nebo jo, jak to dostáhnout. Prostě podle mě začnou mít plasticitu toho prostoru takovou, aby potom do budoucna ten sport prostě viděli, nebo viděli tu hru jako takovou. Že ten fotbal je o tom, že člověk musí pochopit. Já jsem se o tom tenkrát bavil v AUVE s Anží Juskověkem, bavili jsme se o nějakých věci a Anži řekl krásnou věc. Říká, hele, já jsem zažil ve Sportingu Lisabon Robsona, byl jsem ve Wolfsburgu, fakt to byl vynikající fotbalista, měl krásnou kariéru a řekl krásnou věc v tom, říká, hele, v tom Realu Madrid, nebo respektive i v té Bundeslize jsou prostě lidi, s kterými se můžeš měřit v tom, že trefíte třeba 10krát břevno, 10krát tyč, to všechno je v pořádku. Ale pak v tom klubu jsou lidi nebo hráči, který myslí úplně stejně. A což je jako pravda, prostě tam jakoby potom ty myšlenkové pochody jsou prostě o tom, že už i ten back ví, jak ta situace třeba skončí. Jo, může tam stát nějaká chyba, ale oni prostě jsou myšlenkově naladění na stejnou notu. A jde o to, že ty hráči to prostě vnímají od začátku. A já si myslím, že prostě je třeba ty děti učit ten sport, který hrajou na tom place nebo na tom místě, na kterým se to hrát má. Protože kdyby to bylo tak, jak si někdo tenkrát před lety řekl, že to tak je správně, že prostě budou mít víc kontaktů a víc tohle všeho, tak třeba Martin Dlouhý, futsalista, je vynikající, vždycky byl vynikající futsalista, myslím, že světová extra třída, ale co se týče velkého fotbalu, tak nikdy vlastně nedosáhl dál, než podle mě na 3. ligu nebo na divizi. Jo? Teď bych ho nechtěl nějakým způsobem nasknout, ale myslím, že nic víc jakoby nehrál. Přesto jako futsalista je vynikající. Obejde jde na jednoho, udělá si z každého, co potřebuje. Na tom malinkém prostoru je to prostě hráč par excellence. Pak je ten velký prostor a ten velký prostor není o tom, že obejdu 6 hráčů a dám góla. Ten prostor je o tom, že ho vidím a že třeba tou jednou přihrávkou překonám třeba 2 řady hráčů, nebo 5 hráčů, nebo 2 hráče, to je úplně jedno, ale je to o tom, že prostě on vlastně nevidí to hřiště v té široké fázi, jo? Vidí ho v té kratší. A tam si myslím, že ty děti navnímají od začátku to hřiště a že by to měli prostě se učit tak, jako jsme se učili my, prostě od 6 let hrát to třeba 2x20, ale prostě na celý. Ano, chápu, že děti budou dávat spoustu gólů, taky jsme to dávali jsme to pod dřevno, děti tam nedosáhly, to tak je, ale učíš se vlastně ten sport, který se učit máš. Neučíš se něco jiného a pak jdeš vlastně do většího, jdeš do jiného sportu. Jo? Já si myslím, že tam je o tom, že vlastně ty kluci navnímají tu hrací plochu takovou, jak ji navnímat mají. Tam si myslím, že je zásadní problém v tom, že potom netvoříme kreativitu. Pavel Nedvěd taky nebyl jakoby typ Messiho nebo Ronaldinha, ale prostě dokázal dát přihrávku, která vyřadila prostě 5-6 hráčů. A to není, jako jo, tam je o tom, a to je o tom přehledu, o tom, že vidíš tu hru, přijímáš balon a už to máš celý to hřiště načtený a víš, co s tím budeš dělat. Když to ty, co hrajou ten futsal, tak prostě to viděj pouze v tom jakoby spektru těch 15x40 metrů a tam je to samozřejmě něco jiného. A ty potřebuješ tu plochu vnímat 60x90 nebo 110, jo, to je prostě jiný pracovní stůl, jiný sport, za mě to je úplně špatně, tohle. Mě si připomněl jednu takovou příhodu, řekněme, co jsem zažil. Já když jsem trénoval na Bohemce mladší žáky 2001, tak my jsme vždycky v létě jezdili na soustředění do Zlína. Jo, a ty si vlastně cestou tam si hrál zápas, druhý den si hrál zápas, třetí den si měl volno, buď si trénoval, nebo nevím, cokoliv, nějaký program.
čtvrtý den zápas a pátý den cestou nazpátek si měl taky zápas. Takže 4 zápasy v 5 dnech, takový herní soustředění. A vím, že my jsme tam jeden ten zápas hráli tehdy s nějakým slovenským týmem. A v té době žáci, nevím, jak je to dneska, tak se hrálo na půlku 7+1 u nás tady v Čechách. A Slováci to měli jinak. Oni hráli vápno, celá šířka hřiště a hráli 8 nebo 9+1. Teď nevím přesně, takhle nějak. Vím, že měli o nějakého hráče víc než my a bylo to o nějakého hráče méně než normálně na celý hřiště. A hráli na offsidy. Když to u nás se na offside nehrálo. Hrálo se jenom na jakousi poslední čtvrtinu hřiště, která byla jako brankoviště, nebo jakoby vápno, kde brankář mohl rukou a zároveň v tom prostoru, když si byl, tak to bylo jako v hokeji, prostě když tam byl dřív, tak prostě jako offside. A já nevím proč, tehdy jsem přistoupil na to, že budeme hrát podle těch slovenských pravidel. Jo, oni se kousli, že jinak s náma hrát nebudou, nebo co. Říkám, dobrý, máme tady další 3 zápasy, tak si s váma zahrajeme podle vašich pravidel. No a teď jsme nastoupili na to velké hřiště a hrálo se na ten offside. Jo, a to je vlastně jedno z nejdůležitějších pravidel fotbalu. Jo, nejzásadnějších bych řekl. A vlastně ty naši kluci neznali ten princip toho pravidla, protože ho nepotřebovali znát. Věděli, že je jenom nějaký prostor a tam, že stejně jako to chytne ten brankář a tak dále. Jestli si měl jeden offside za 4 zápasy v té době u nás, tak to bylo moc možná. Ale ty Slováci si to tam zachovali. Jo? A hráli teda o nějaký ten počet hráčů víc. Úplně nás rozsekali, úplně totálně. My jsme si nevěděli rady s prostorem, jak říkáš, jo, vůbec, jako nestíhali jsme pravidlo offsideu 0, to prostě furt nám tam chodili ty kluci. A já jsem na to koukal a říkám si, tyjo, tohle jsme měli udělat my. Protože za 2 roky ty naši kluci přijdou na strašně velký hřiště a přibydou jim 3 hráči. A pravidlo offsideu. Když to těm Slovákům se to hřiště zvětší jenom o 32 metrů nebo 33, o ty vápna, jenom se jim natáhne, nerozšíří, ale jenom natáhne. A ten návyk toho pravidla offsideu, oni už znají. Takže pro ně žádný nový problém, žádný nový pravidlo, zásadní. Jo, tak oni potom ten přechod, jo, a přijdou jim 1 nebo 2 hráči navíc. Jo, zase ne tolik, aby je to úplně zmátlo. Tak jsem si říkal, tyjo, tak při tom přechodu do těch vlastně starších žáků oni budou mít daleko menší problém než ty naši. No a pak nastal střih ty 2 roky a ty naši kluci, když šli už na to velké hřiště, sezónu jim trvalo, než si na to zvykli. A jedno, jestli to byl naši ty 2001 nebo jiný klub, jiný tým. Jo? Ale obecně strašně moc dlouho trvalo, než si prostě ten tým na ten přechod zvyknul. A teď si zvykneš, jako zvykáš si rok, a teď máš rok zase jenom do toho, než jdeš do další kategorie. Jo. Tak jsem si říkal, tyjo, tak to je jako masakr. Takže oni tam nad tím asi přemýšleli trošku líp, než my tehdy. Já jako souhlasím s tebou v tom, že to je to, co říkám, že já si myslím, že prostě ten sport se má učit od začátku za pravidel, který potom jakoby ten sport jako má. To znamená, my jsme to taky měli s offsidama, ano, hráli jsme to 2x20 na celý hřiště, bylo nás tam možná nějaký cumel od té kategorie, já nevím, 6 až 8 let. Potom už kategorie 9 let už prostě to i připomínalo fotbal na celý hřiště. Jo, ale prostě je to o tom, že i ty děti, jak říkáš, ty hráči se učí ty návyky toho offsideu, vědí, jak si toho hráče třeba načasovat, pak ty útočníci vědí, jak si naběhnout, že si to musí hlídat. To se prostě má učit od začátku. Já tvrdím to, že pokud mi někdo říká, že to je o tom, aby ty kluci měli více jakoby herních situací 1 na 1, tak k tomu já říkám, že to je pro mě nesmyslný argument v tom, že máš ty hráče od pondělka do pátku na hřišti, máš jich tam 20 nebo 16, tak s nima hrají od pondělka do pátku, s nima hrají 4x4, 3x3, 1x1, je to jedno, máš na to celý týden. Ale pak je už sport, pak je dej na ten sport, který se mají naučit a který mají hrát a který mají ovládat. A za pravidel, který ten fotbal stýká, to znamená offsidy, cokoliv prostě, to je, protože tam jsou ty zásadní návyky toho, jak si ten hráč potom stoupne, jak vykryje prostor a tam poznáš to, jestli ten hráč nad tím uvažuje,
nebo jestli to dělá tak, jak má, jestli to má instinktivně, že jako když mi někdo řekne, že nad tím přemýšlí, nad tím nepřemýšlíš, to prostě buď v sobě máš a ten instinkt prostě ti to nalajnuje v té hlavě, anebo to nemáš. To je to, co se tvoří jako herní inteligence, že můžeš mít hráče, který prostě se neumí ani podepsat, ale prostě ten svůj obor může umět velmi dobře, protože samozřejmě má něco jiného v té hlavě, co zase nemá ten, který bude mít samý jedničky, nebo bude to profesor fyziky nebo jaderný fyzik, to je úplně jedno. Každý ten člověk má nějaký prostě opodstatně na tom světě a prostě i ty kluci, kteří nemusí být třeba ve škole premianti, můžou ten sport ovládat velmi dobře. A je to o tom, že to prostě musí navnímat od začátku, ne že to začnou učit v 16 letech. Já si prostě myslím, že ten sport se má učit od začátku tak, jak je. Takže vlastně já jsem mluvil o tom s Jadou Jindráčkem, že vlastně oni teď ty kategorie řeší takovým způsobem, že oni třeba v kategorii, já nevím, 6 až 9 potřebují 20 lidí a pak v kategorii 9 až 12 potřebují 15 lidí, protože tam s těma nemá už ve své podstatě to a pak zase bude kategorie 12 až dál a zase bude potřeba 20 lidí. Jo, takže oni vůbec ani nemají ve své podstatě dořešený ten způsob, že vlastně přecházejí nějaký kategorie a těch hráčů je potřeba víc, míň. Já si myslím, že to má být prostě od začátku takový, že prostě fotbal se hraje v 11, k tomu mám prostě dalších 10 náhradníků a něco, tak to prostě má jít furt ta kategorie furt nahoru. A ne, že prostě k něčemu potřebuju 10, k něčemu 20, je přece úplně nesmysl. Já jako nevím, kdo to jako rozhoduje, kdo u toho sedí, ale myslím si, že elementárně to je úplně všechno špatně. Je fakt, že já, když jsem začínal s fotbalem, to bylo 91. tak jsme hned hráli na velký hřiště. No a to jsem se o tom hádal. Že by bylo nějaký menší, no. No já si to nepamatuju vůbec. Já jsem se teda o tom, my jsme se nasadili s Vlastou Vidličkou, že Vlasta mi říká, že hrál na Moravě už na malý. A říkám, hele, to si hrál asi nějaký jiný sport, protože já to nezažil. A bavili jsme se o tom, že mu snad seženu nějaký věci ze svazu, že prostě se tenkrát hrálo v 11, prostě normálně v 11, dvakrát 20 minut. Samozřejmě některé ty zápasy vypadaly, jak vypadaly, samozřejmě jako na té nižší úrovni, na té vesnický, když jsem začínal já, ale potom takovej ten mládežnický sport, který už byl Slávě, Sparta, Bohemka, Dukla, tak prostě už to vypadalo, já nevím, v 9 letech jako fotbal, jako normální fotbal, dalo se na to koukat, i ty rodiče z toho měli radost, prostě byly tam hezký akce, opravdu to bylo o tom, že se na to dalo dívat a připomínalo to tu hru, která vlastně to má být. Jo, a dneska říkám, jestliže oni hrajou do 13 let prostě na úplně jiný ploše, na zmenšený, tak si myslím, že vůbec se učí něco úplně jiného. To je jako v tomhletom, jako je to můj názor, možná špatný, možná dobrý, někdo si řekne, že kecám nesmysly, nicméně to, že vlastně neprodukují žádný kreativní hráče, už nějaký čas od té doby, kdy tohle to zavedli, je asi nějaký signál k tomu, že by možná stalo za to přehodnotit vůbec ten počátek toho sportu. Ale já jsem se tady usmíval, protože já jsem si vzpomněl na svůj první zápas. A mě bylo 8 let, to bylo v Hrdlořezích na Škváře. A my jsme se převlíkali do drezu, ne, já dostal číslo 6. No tak jsem si ho dal tou 6 dopředu, ne. Říkám, co je, všichni se mi smáli, ne. Říkám, co je, obrázek dopředu, ne, to mě učila máma, že obrázkem dopředu vždycky. tak jsem byl za exota hned v kabině. A pak jsme šli na hřiště a trenér mi říká, no a ty budeš hrát pravou zálohu. A já to slovo záloha jsem slyšel poprvé v životě, ne, já jsem vůbec nevěděl, co to je. Jasně, no. Tak jsem šel za tátou, který tam stál, že u hřiště a říkal, hele, on mi řekl, trenér, že mám hrát pravou zálohu, ale já vůbec nevím, co to je, kde mám stát. A táta, jo, to musíš být tady u té lajny, jo, jestli hrajete tamhle na tu branku, tak budeš stát tady takhle u té lajny. A jo, dobře, no tak jsem si stoup k té lajně, a byl nástup, ne? No teď všichni na tom středu tam stáli ty 2 týmy a já tam u té lajny. Ne, táta mi řekl, že mám stát tady. To já ti rozumím, protože já když jsem poprvé, tuhletu historku samozřejmě si já pamatuju už jako matně, ale táta jí má velmi, velmi živou v paměti. A to, když mě vlastně přivedl tenkrát poprvé na Libůš, to mi bylo 5 let, to jsem vlastně tak jako začínal, krátce vlastně po 5. roce. No a to mi tenkrát říkal Petr Kulíševič, já jsem se tam vlastně, mě tam dali, teď tam byl nějaký balon nebo něco a začali jsme jakoby nějakým způsobem jsme začali oťukávat, začali jsme se jako učit ten sport.
No a Petr Kuliš je tenkrát tátův kamarád a jako do dneška mu říkám si a říká, hele, to nemá smysl, z toho nic nebude. Protože já vlastně tam stanu jak to tvrdý i a vůbec se nevěděl, co mám dělat samozřejmě. Ono to během toho roku mělo obrovský progres, ale ten začátek, rozumím ti, rozumím ti, co jako se asi v tobě odehrávalo, protože já na tom byl úplně stejně. A myslím, že to je každý den, který na to myslím, že Jo, přijdeš jo, někam jo. najednou a jako co máš vlastně dělat, že jo. A to je přesně ono. A učí se to od začátku. Protože to vnímání, když jsi malej, tak to prostě jde hrozně rychle. Jo, a to si myslím, že to je přesně o tom, že všechny ty děti, když tam v 5 letech hodíš, tak budou reagovat stejně. A pak bude nějaký progres, nějaký něco a tam uvidíš, kdo udělá jaký pokrok za tu celá roční dobu. Jo, jsou děti, které to budou hrát 20 let úplně stejně, jsou děti, které to budou hrát během měsíce úplně jinak. A tam je to o tom prostě, že tam jako začínáš poznávat vlastně to, kam se to může posouvat, kdo z toho kolektivu může vyčnívat, kdo může jít dál. Pak přijdeš samozřejmě, tak jak říkám, to je na co se měl na to jsme vlastně navazovali tu první otázku, jaký se měl překážky, tak seš v nějakém kolektivu, kde jsi výjimečnej. Přicházíš do kolektivu, kde jsou pomalu všichni na stejné úrovni a zase musí být výjimečnej v tom kolektivu, tě asi posouvá dál. Tak to jsou vlastně ty překážky do toho profesionálního fotbalu, že ty vlastně každým tím jakoby krokem nahoru musíš samozřejmě zase začít pracovat na tom, aby si vyčníval z toho jako kolektivu, do kterého vstupuješ. Jo, to si myslím, že zase je jakoby ten návod k tomu, že vlastně ty od něka jdeš, jsi někde výjimečný, přijdeš někam, tam jsou všichni stejní, zase chceš být výjimečný v tom kolektivu, který je, a takhle vlastně postupuješ těma krokama nahoru. A pokud tohle to dokážeš vlastně tyhle ty schody vystoupat, tak pak se můžeš ukázat o to, že se tím jednoho dne budeš živit. Někdo se tím živí dobře, někdo se tím živí skvěle, někdo se tím zabezpečí na 10 generací, ale to už jsou prostě ty věci, které musíš podstoupit k tomu, aby se tam dostal. Jasně, no, tak ta konkurence tě posouvá, že jo? Tak, vždycky. Nejenom jakoby fotbalově. Ty když překonáš to, že hele, on je tady někdo lepší, a buď máš dvě možnosti. Buď teda řekneš, no dobrý, tak já budu lepší za půl roku třeba, něco pro to udělám, anebo řekneš, tak dobrý, tak on je fakt dobrý, já na to prdím. Jo? A to je to, co tě posouvá vlastně dvojmo. Jo? Jednak tebe to nutí se zlepšovat jakoby v tom fotbale, v té hře, v těch dovednostech, aby si byl lepší než ta konkurence. A druhá věc, psychicky tě to posiluje, že? Protože jsi to nevzdal. Jo? A jdeš do toho, prostě řekneš si, jo, dobrý, tak hoši, ne, já tady nebudu prostě ten loser. Určitě, musíš mít tu vůli prostě to dokázat a dokázat tomu týmu konkurentovi, že jsi prostě lepší než on, to je jako alfa omega všeho. A to už ať jsi ve sportu, v obchodu, to je úplně jedno, prostě je to o tom na sobě v tom směru pracovat, věřit si a samozřejmě mít nějakou jakoby prostě vůli toho dosáhnout, to zcela jednoznačně, to jako bez debat. Bez toho to prostě nejde a jako musím říct, že mám i třeba historku. Já tenkrát vlastně šel z České ligy do druhé německý. Musím teda říct, že ten skok byl, co týče rychlostně, byl obrovský. Jako musím říct, obrovský. A dokázal mi to třeba i Jiříša Dostálku, který vlastně tenkrát přicházel za mnou asi po 3 neděle později. A říká mi, hele, my jsme teďka na soustředění Blšanek. On mi říká, hele, co to je, nebo nějaký nominační trénink, nebo co? A říkám, hele, Ríšo, ne. To tady je pondělí až neděle. Žádný, jakoby, to je prostě, to je každý den. A bylo to o tom, že opravdu tam na každý ten post byli 2 až 3 lidi. A musím teda říct, že to bylo korektní v tom, že svým způsobem, když si se dostal na ten jakoby přeskočil si toho svého jakoby partnera na tom svém postě a hrál si dobře, tak jemu dalo strašně práce se jako dostat zpátky na to tvoje místo. Když si plnil to, co jsi měl, trénoval si tak, jak jsi měl, tak to bylo hrozně složitý. Když si pak se na to vykašlal a on vlastně tě přeskočil, tak si pak čekal to kolečko zase zpátky, než on ti dá tu šanci, aby se tam dostal. To znamená, že ty kluky každý, a to je to, co ty říkáš, ta konkurence, která tě nutí vlastně jakoby furt se zlepšovat a zlepšovat, bylo o tom, že vlastně ty kluci byli na každém tréninku prostě na 100%. Všichni. On si nemohl dovolit prostě vynechat. A my jsme tenkrát hráli, když jsme hráli televizní zápas, buď na premiéře nebo na DSFku, tak vlastně jsme hráli vždycky večer, takže ráno jsme měli trénink. A ten trénink byl normálně ostrý. Sice byl krátkej, ale byl normálně ostrý. A když se s tomu trenérovi nelíbil, že jsi to jakoby flákal, nebo že si nebyl jako na to nastavený, tak si večer klidně nehrál. I když jsi byl v základu, tak po ranním tréninku si z toho klidně vypadl. Tam nebyl čas na to si někde ulevit. Když jsi ulevil,
tak mohl si to povést jednou, dvakrát, no po třetí už se to nepovedlo, protože prostě ty kluci byli taky jak hladoví vlčáci a prostě taky chtěli hrát. A to tě posouvá dál. A to já jsem si tenkrát vlastně, jako když jsem si na tom trošku filozoficky zamýšlel, nad tím, proč to v těch českých klubech tak je, že vlastně vždycky na tom začátku té přípravy ten tým prostě šlape i třeba vyhrává, no ale to je o tom, že jak tady máš úzký procento nebo neměl takovou konkurenci, tak ty trenéři vždycky počítali s nějakou 11, 12. A ty kluci dokud věděli, jsou všichni na stejné startovní čáře, ať už to bylo zimní soustředění nebo letní, to je jedno, před tou přípravou, před tím cyklem, tak všichni na 100%. To znamená, i ty hráči v základu potřebovali dávat tomu větší úsilí, než by dávali, když potom se to uzavřelo. Teď ty hráči, já nevím, odehrálo se 5 zápasů, ty kluci začali myslet na to, že už tam vlastně nedostanou, začali hůř trénovat, no a už i těm v základu stačilo taky méně trénovat, jestli mi rozumíš. A proto vlastně ty koneční cykly toho půl roku byly vždycky ke konci třeba horší než na začátku. Protože prostě to je o té konkurenci, že i konkurence tě na tom tréninku nutí podávat ten lepší výkon. Pokud vlastně ty dosáhneš toho, že vlastně tu půlku odstřihneš, dáš jí vlastně najevo, že vlastně si ji nepočítáš, no tak automaticky ti pak půjde jakoby dolů i ta 11, s kterou si počítal, protože ta bude mít trénovat, protože to nebude k tomu potřebovat. Jo, a to je to fakt jako o té konkurenci v tomhle směru, tam je to jasně daný, že prostě ta konkurence tě nese jakoby vejš. Bez toho prostě se to nedá dělat. Ale já si myslím, že ta konkurence, teď to, co ty jsi zmiňoval, tak už bylo v profi fotbale, jo. A já si myslím, že hodně chybí ta konkurence a myslím si, že to nás jakoby brzdí, jako český fotbal, že chybí ta konkurence tam dole. Jo, v mládeži, v těch nižších soutěžích, protože respektive chybí nám v těch profi soutěžích nebo v těch vrcholových soutěžích, těch nejvyšších mládežnických, ale protože není kde brát tam dole. Jo? Jak ty si říkal hned na začátku, počkej, nech mě tu myšlenku dokončit. Jo? Jsem viděl, že jsi nadechoval. Já jsem byl za posledních pár let na několika, nebylo jich hodně, ale několik zápasů nižších soutěží, řekněme dorosteneckých, spíš dorosteneckých. A za mě to je něco otřesného. Já nechci jmenovat, který kluby jsem viděl, jo, a tohleto, protože nechci se jakoby navážet do těch lidí, ale prostě ty kluci, když si uvědomí, že jim je třeba 16-17 let a za 2 roky by měli jít do chlapů, tak si říkáš, hoši, sorry, ale prostě nic neumíte. Ale chodíte potom v hřišti, jako byste uměli úplně všechno. Jo? A pak, když si uvědomí, že vlastně tenhle kluk, který vyrůstá v tomhletom jakoby špatným, řekněme, fotbalovém prostředí, tak vlastně kdo si tě vytáhne a kam? No nikdo nikam. To znamená, že tam nahoře zase někdo chybí, jo, aby udělal konkurenci těm klukům stávajícím. Jo? A zase o ten stupínek vejš, zase tam nikdo není. Takže pak jakoby lovíš, a to znám zase ze svých zkušeností, z těch už ligových klubů, že ty vlastně nemáš kde brát. Jo, oni všichni chtějí hrát stejné soutěže, jo, takže z těch klubů, který hrajou stejnou soutěž, si nevezmeš toho jejich top hráče, pokud nejsi Sparta, Slavie nebo nějaký fakt jakoby lídr, tak si jako nevezmeš ty jejich top hráče. Vezmeš si ty hráče, kteří jsou jako na hraně, jo, kteří jsou třeba, já nevím, ten 11., 12. flag, jo. No a je tenhle hráč konkurence pro ty tvoje stávající, pro ten tvůj základ? Jo, to je pak otázka. To si myslím, že nám jakoby chybí ta konkurence právě, jednak, že není kde brát, to znamená, ty nezvýšíš konkurenci ve svém vlastním týmu, to znamená, že ty nemůžeš konkurovat těm lepším týmům. Nebo musíš pracovat, strašně moc pracovat s těma klukama a zlepšovat je, jo. Což je samozřejmě práce jakoby nás trenérů. Mě teda už bývalýho. ale je to pak jako složitější, jo. Když vlastně ty vidíš toho kluka, který už teď je třeba na hranici svých možností a už jako kolikrát, neříkám, že to je pravidlem, jo, ale kolikrát třeba už jako z něj nevytáhneš prostě víc, jo, a nemůžeš vytvořit tu konkurenci tomu, a ty potřebuješ, jo, aby vlastně zítra ten klub byl lepší, než je dneska. A to samý zítra si řekneš, dobrý, zítra potřebuji, aby ten klub byl lepší než dneska, jo, a když nemáš šanci mu dát tu konkurenci, tak je to složitý, strašně složitý. A zase furt vracíme, Myšáku, k té stejné věci, kterou jako tady omíláme, ono už je to fakt, jako říkám, vždycky se to vrátí
do tohoto modu. To je o tom, že ty říkáš tu konkurenci a ty ji vlastně netvoříš od začátku. To znamená, teď úplně úsměvná situace, on už si to dneska Straka ani nebude pamatovat, ale tenkrát na Libuši on bydlel a tenkrát nám pískal v přípravce nějaký zápas. Já jsem ještě nebyl ve Slávě, byl jsem na Libuši. A vlastně hráli jsme to na celý hřiště a tenkrát mi říká, člověče, z tebe by někdy něco mohlo být. A bylo to o tom, že už v těch letech třeba viděl to vnímání toho prostoru, něco, jo. A teď fakt je to o tom, že odděluješ ty vlastně ty zrna od těch plev od začátku. Vidíš, jak ty kusy k tomu stavěj. Je to jedno, že prostě padá víc gólů, že prostě to frézi flákají pod břevno, protože brankáři jsou malí, hrajou to na velký brány. To je fuk, to se pak jako stáhne, jestli mi rozumíš, ta výhoda, jo. To pak to někdo pochopí a bude to dávat tam, kam má. Ale v každém případě jde o to, že fakt jako navnímáš to hřiště a poznáš tam, jak který klub to hřiště vnímá, kam nahrává, co vidí, co nevidí. Když to hraješ futsal, tak tam prostě toho hráče ani nemůžeš přece, když jak říkáš, ty hraješ bez offsideu, bez čeho, ty vlastně nevíš, jak ten klub to vnímá, když ten to začne vnímat až ve 14 letech, ve 13, protože do té doby se s tím fotbalem nepotká, s tím pravidlem. No tak jak pak po něm chceš, aby se dobře postavil k hráči, jak pak chceš, aby vykryl správně prostor, aby si správně naběh, aby věděl ten záložník, kdy tomu hráči má ten balon do té uličky dát, teď oni to do té doby nezažijou. Oni se učí jenom obcházet jeden na jednoho. A to se učíte na tréninku, ale pak se učte, pak hrajte ten sport, kterým se chcete do háje živit někdy. A ten sport musíte umět od začátku ty pravidla, a ne, že se začnete učit ve 14 letech, jak se postavit k hráči. No a pak ti chybí ta konkurence, protože ty vlastně ty kluky nemáš, kde vyselektovat. Ty je začínáš selektovat ve 13 letech. A to bohužel 3 roky ti nestačí k tomu, že prostě pak je 16. věk a měli by si, a v 16 letech by měli být hotový minimálně pro výkonnostní fotbal, jakoby, co se týče reprezentací a těch věcí. Už by ten fotbal měli ovládat do těch kategorií. No a ty to chceš zvládnout za 3 roky, je to naučit? Když se to dřív učilo od 6 do 10, jako se to učilo tenkrát 10 let, tak ty teďka budeš učit 3 roky, je to nesmysl. Je to prostě nesmysl. Víc ten systém je nesmyslný. Prostě říkám, kdyby to pravidlo bylo ve všem, kdyby bylo pravidlo, že když je dobrý atlet, který umí naběhat, já nevím, 15 stovků za 4, za 3,59, bude dobrý fotbalista, tak vezmeš 10 lidí z atletáku a dáš je na hřiště. Nefunguje to. Kdyby to bylo tak, že ten, co obejde 5 hráčů, bude výborný fotbalista, tak dej do futsalu, tam vyzvedneš 6 Martinů dlouhých a dáš je na velký fotbal, zas to nepůjde. A zase naopak dáš Pavla Nedvěda nebo někoho dáš Kucalu a taky mu to nepůjde, tam taky bude zbytečný. Jo, každý ten sport v tomhle tom je úplně jiný. Je to jiná deska, jiný hřiště, jiný pravidla. To je prostě to zásadní, s kterým já se jako peru. Já říkám, já do toho nedělám, v tomhle tom sportu nejsem, je to čistě moje jakoby vnímání zvenku toho prostředí. A myslím si, že by se tím někdo normální měl zabývat. Že by měl začít používat normální racionální rozum a hlavu, tak to bylo tenkrát. Ne všechno, co je starý, bylo špatně v tomto směru. Ať už jsou TSMky, tréninkové střediska mládeže, které byly, prostě jak říkáš, ta konkurence je o tom, že tě táhne vejš. A s tím jsem se setkal třeba i s mým kamarádem, s kterým je to ve svým pozdějím rodinný přítel, Martin Rousek, ten zažívá vlastně v kategorii hokejistů to stejný. Protože oni by všichni chtěli být navázaný na dotace, chtěli, aby tam bylo 20 týmů a ty kluci pak hrajou zápasy, kdy vyhrajou 20-0. No, k čemu to je? To je k ničemu. Ty prostě potřebuješ odehrát zápasů 6-4, 4-6 i za sezonu. A ne, že prostě uděláš 2-3 a pak budeš si to vodit, jak potřebuješ. No to ty kluky nemají na sebe žádný tlak. Rozumíš? Pak mají 100 bodů. No a jaký? Když udělá za jeden zápas 10 bodů, no co to je za konkurenci? Když to o tom klukovi nevydává vůbec nic, jestli mi rozumíš. No, protože jestliže to je údaj, který vůbec nic neříká. To je prostě špatně. A tenkrát vlastně jeho syn Lukáš, který vlastně dneska je v Buffalo, taky se tím tam nějakým způsobem prodírá, má tam velký překážky, všechno, ale třeba ten zůstával v Letňanech do svých podle mě 17 let věku a do Sparty vlastně šel až ve chvíli, kdy byl hotový, ale hrál prostě, Martin to vysvětloval, že ho chtěli samozřejmě dřív tam a říká, hele, nebudeš tady, protože tady budeš hrát prostě 30 minut za zápas, budeš hrát proti daleko lepším soupeřům a tam se můžeš zlepšovat. A opravdu to tak funguje, protože on potom měl body v manšaftu, který pomalu nepostoupil do playoff a měl pomalu víc bodů než ten, co hrál třeba ve Spartě. Protože prostě měl tu konkurenci a potkával se s těma nejlepšíma. Ale to je jeden z mála. A ten systém prostě povoluje to, že ty nemáš tu konkurenci, že ty kluci nemají tu konkurenci a pak se diví, pak najednou vlezou někam,
kde je to dneska hrozný, jestliže vleze někdo z mládeže a je tam Gulaš, který je prostě, je mu dneska 40 přes 40 a on je lepší než ty, co vlezou, měli by být v daleko lepším jakoby fyzickém stavu, bytější, rychlejší a je tam někdo, kdo si s nima dneska může bruslit ve 40 letech, stejně jako Jágr, tak je to přece špatně, ne? Přece za mě přece nemůže kolem mě jezdit 50letý frajer, který ze mě udělá šaška. To přece, to jako nejde. To jako ke vší úctě to není možný. A prostě, a taky mají s tím teďka problémy. Už se s tím nějak perou, snaží se to nějakým způsobem jako redukovat. Já to chápu samozřejmě ten tlak jako na to být v těch organizacích, aby si vlastně měl jako dotace z té podpory toho sportu, je pro ty kluby důležitý dneska, protože každý se spere s penězma, jo, to já chápu, ale když neuděláš to konkurenční prostředí, tak se ti za 10 let stane, že tam nebude co dávat, protože nebude kam co dávat. Prostě to zanikne, bude to špatně, všechno, prostě to je, i tam musí být konkurence v tom, aby si prostě, ne, že nikam nepadáš, musíš mít konkurenci v tom, že spadneš, protože prostě zase tě to žene nahoru. Když někde děláš něco špatně, tak spadneš, tak tě to nutí k tomu přehodnotit ten daný stav v tom klubu, něco změnit, aby si zase šel zpátky o tu kategorii výš. I v tom mládežnickém fotbale, nebo i v tom mládežnickém sportu, protože to není o tom, jenom tady to mám, uzavřu to a prostě budu se věnovat jenom těm klukům, co chci. Jo, to jako nejde, musí být konkurenční prostředí všude. Když není, no tak to prostě všude je špatně. Všude musí být konkurence. Jak není konkurence, je to podle mě konec. Je to prostě konec. No tak spohodlníš, viď? Si budem povídat. Tak. Hele, mě si připomněl ještě jednu myšlenku, jak jsem mluvil o těch pravidlech. Jo. Tak já jsem třeba strašně prudil vždycky kluky, co jsem trénoval a možná si na mě vzpomenou. Já jsem je prudil testama z pravidel. Já jsem si vzal pravidla, nějak jsem si jako udělal asi 40 otázek. Byly tam i kraviny, jo, třeba kolik má vážit míč, nebo na kolik má být nahuštěný. Jo. Rozměry branky, rozměry malý vápno, velký vápno, rozměry hřiště a takovéhle věci. Ale já byl vždycky úplně na mrtvici, když ty kluci nevěděli. Jo, když třeba nevěděli, jak daleko má stát zeď. Jo, víš, takovéhle věci. A pak si říkám, tyjo, kluci, ale vy jako hrajete nějakou hru a neznáte pravidla té hry. Jo? Já netvrdím, že je znám dokonale vůbec, ani náhodou. Jo? Ale takový ty základní, které se opakují v průběhu těch 90 minut toho zápasu, tak bys jako měl znát. A nejenom proto, že tu hru hraješ a měl by si znát ty pravidla, ale proto, že kolikrát ty pravidla můžou hrát v tvůj prospěch, když je znáš. Jo? Když ty víš, že třeba kopeš penaltu a když ji vyrazí brankář, tak ty to můžeš dorazit, jo? Tak je to bomba. Ale když se to odrazí od tyče, že ten samý hráč to dorazit nesmí, no tak jako pak víš, jak na to máš reagovat. Ale když to nevíš a najednou tu minelu uděláš a ten rozhodčí ti ten gol neuzná, tak se divíš. Jo? S tebou souhlasím, ale třeba já ti teda můžu říct, že já třeba do dneška nevím, jaký jsou rozděleny branky, ani ty věci. Vím prostě ty pravidla, které jakoby pro tu hru byly pro mě důležité. To znamená 9-15, něco, tohleto a samozřejmě jo. Ale jaký má rozměry branka, nebo tohleto, tak to bych ti já taky dneska neřekl. Nebo kolik má vážit míč, no to vůbec. Ale to jako do dneška to nevím. Já jsem tam dal tyhle věci zaskočil. Jenom abych neměl 2 otázky, jo, ale aby to ty kluci aspoň měli nějaký povědomí. Já jsem je pak prudil, jo, hlavně brankáře, říkal, no a jak vysoká je tam branka, a jak je široká, tohleto. Mě totiž jednou na Spartě, když jsem trénoval, tak se hrál nějaký zápas, já jsem se na něj šel podívat a tehdy tam byl šéftrenér mládeže pan Bokša. A on stál vedle mě a říká mi, Michale, dám ti otázku, jo, schválně, jestli na ní znáš odpověď. A já, tak to jsem zvědavej, co to bude. A tak jsem si říkal, tyjo, co z toho zápasu, jo, a teď já říkám, tyjo, já jsem úplně blbej, já nic nevím a tohle. A on říká, schválně, jestli víš, přibližně, jaká vzdálenost je od rohového praporku ke vzdálenější tyči branky. A teď já, ty vole. No to je variabilní přece. No jako je, ale ty si to můžeš odvodit, jo, když znáš ty rozměry vápen a tak dále, jo, tak samozřejmě pak záleží na celkový šířce hřiště a to nemáš někdy napsaný, jo. No. Ale můžeš si to odvodit nějakým způsobem. Proto on řekl přibližně, protože taky věděl, že mu to neřeknu na centimetr, jo. A to, tak já jsem tam něco střelil a říkal, jsi blízko. No, ale rozhodně to nebylo dobře, jo. Tak jsem si říkal, to je zajímavý. A vlastně mě vlastně tenhle ten matador, trenér, mě vlastně poučil, že vlastně jako něco nevím, jo. Byť jako to pro ten fotbal jako není důležitý, jo. A říkal si, tyjo, a tak jsem to pak použil v té své trenérské praxi, že vlastně, když jsem zjistil, že ty kluci neznají pravidla ve starších žákách nebo v mladším dorostu, že neznají,
Říkám, hoši, tak to ne, takhle jako ne. Tak jsem dával vždycky na soustředí testíky, víš. Já jsem teda Milana Bovšu jako zažil jako trenéra. Já vím, že on je to takový jako by typ jako v tom profesora. On se uměl teda velký trápení, já nikdy s ním samozřejmě. A já fakt jako zažil v tom, že on byl schopen mě v pátek, on byl schopen mě zvážit ve středu. Měl jsem na váze 71,2. Byl schopen mě zvážit v pátek, měl jsem 71,6 a byl mi schopen říct, že kde jsem co pil, kde jsem co jet, že nebudu v sobotu hrát a v neděli, jo. Takže Milánek v tomhle byl jako velmi, velmi zvláštní a to, takže já s ním jako mám spoustu jako historek, on teda asi se mnou, ale myslím si, že i jako by dohromady na sebe budeme vzpomínat jako v dobrým, jo. Já samozřejmě byl jako, já jsem v tomhle tom byl vždycky takovej, já nejsem moc tvárnej, jo, takže což asi to byl ten můj základ toho, proč já jsem asi nedošel jakoby dál v té své kariéře, že jsem v nějakých věcech, ono někdy to bylo dobře, že člověk byl tvrdohlavý a jakoby měl ten drive nebo chtít něco udělat a pak samozřejmě v některých situacích potom to bylo spíš na škodu. Jo, protože pak jako samozřejmě ty trenéři si na tobě někdy dělali to, že já jsem byl u typu trenérů, který, když to se mnou uměli, tak jsem jim odevzdal to, co jsem jim odevzdat mohl. Když to se mnou neuměli, tak mi dokazovali vlastně, že mě skrotěj. No a tam já jsem se jakoby zacyklil, že jsem řekl, tak vy mě neskrotíte. Jo? A vlastně bylo to špatně, že vlastně pak ani jedna ta strana z toho neměla žádný profit. Jo, když to bylo o tom, a to pozor, já jsem nepotřeboval jako hladit po hlavě, jo, seš skvělej nebo něco, to vůbec ne. Ale potřeboval jsem cítit tu důvěru, hodně klidně, jo, tam to bylo o tomhle a jak potom to bylo o tom, že mě někdo začne rovnat, že mi začne říkat, ne, prostě tebe skrotím, prostě budeš poslouchat tak, jak já budu chtít, no tak to prostě, to v tu chvíli vlastně ta spolupráce postrádala smysl. Já jsem tenkrát se v tomhle dostal hrozně do konfliktu se Stanou Hejkalem, a to si myslím, že jako proti sobě do dneška nic nemáme, jsme spolu, jakoby, myslím, že i když bychom si zavolali, jsme spolu přátelé, je to fakt jako byla to doba, kdy jsme byli na nějakém stejném písku a ten na mě pojal takovouhle věc a já jsem krásně s Pavlem dneska říkám, hele, proč mu jakoby tohle to mi říká, nebo proč to mě, po mně takhle jde, a Pavel mi říká, hele, vůbec to nechápu. A říkám, já taky nechápu. No a skončilo to vlastně neslavně, protože my jsme vlastně potom nakladně spadli, že ho skončili a nebylo to vůbec jako ku prospěchu v obou stran, no. Bylo to prostě zbytečný a je to pak jako o tom, že někdy si říkám, že ten trenér musí být trošku psycholog, protože fakt na někoho můžeš mít cukr, na někoho bič, na někoho cukr, bič, můžeš to střídat, ale potřebuješ vlastně naladit si toho hráče k tomu, aby si z něj dostal maximum. A to prostě někdo to umí, někdo to neumí. Taky si myslím, že jsou trenéři dobrý, špatný a není to o tom, že někdo říká, no ten manšaft to by trénoval každý. No není to tak, protože budeš mít v Barceloně Guardiolu, pak přijde někdo, bude mít stejný manšaft a ta Barcelona bude hrát vodost hůř, že třeba namíchá ten koktejl jinak, nebo ty hráče jinak jakoby namotivuje, nebo jinak sváže, dá k sobě jiný typy hráčů a už to prostě rozhodí tu chemii. Jo, fakt je to o tom, že musíš mít cit pro to, aby si věděl, s kým koho postavit, kdo si spolu víc rozumí, kdo to tak vnímá. Je to opravdu o tom, že každý ten mančaft potřebuje šéfa a je to, někomu se to podaří, někomu ne. Souhlasím. Potřebuješ znát ty hráče, potřebuješ znát, co na ně platí, jak k ním přistupovat. Naprosto souhlasím. Nejde to prostě brát jako, že těch, já nevím, řekněme, 20 hráčů v té kabině je jako jeden. To nejde. Určitě ne, hele, každý, říkám, tam je to fakt jako o těch osobnostech, každý potřebuje něco jiného, je to opravdu, je to pro alchymii, je to jako dát poskládat dohromady. Jak už vlastně sportovně, taky jakoby, tak nějak jakoby psychicky, aby ty hráči k sobě ladili, věděli, co po sobě chtějí, jo, jako je to prostě 25 lidí, který každý jiný. Jo, můžou k sobě mít víc blíž, ale každý fakt je jiný. V tom je to opravdu jako zvlášť. Jakoby, to musíš umět prostě jako namixovat tak, aby ten vlastně soubor, který tam je na tom hřišti, aby dával nějakou stejnou notu. Ty vlastně z těch jednotlivců musíš udělat celek a zároveň, tak. Nebo takhle, někdy potřebuješ přistupovat jednotlivě a jindy zase potřebuješ jako k týmu k ním přistupovat. Jo, a potřebuješ rozeznat, kdy musíš toho jednotlivce vyzobnout a z toho udělat vlastně ten celek. S tím naprosto souhlasím. Jo. Nejde to ani tak, ani tak. Jo. Musí to být taková harmonie a souznit to spolu dohromady. A to si myslím, že není úplně jednoduchý. Jo. Že možná, že dřív to bylo, nebo mně to přišlo, jo, tím, co jsem si prošel já, třeba těma nižšíma soutěžema, tak v tom mládežnickém věku, tak tam to bylo spíš tím, že
nám moc jakoby individuálně nepřistupovali. Jo, prostě to bylo, a teď všichni dostanete zjebáno a všichni pochvalují, když těch pochval moc nebylo. Jo. Ale jako, že by se s náma někdy bavil trenér, to bylo, hele, já si myslím, že u mě to bylo až když k nám tehdy přišel Jindra Trpišovský. Jo, mě bylo nějakých 17, tuším, na přelomu mladšího staršího dorostu. On přišel jakoby ke staršímu, ale pak já jsem k němu samozřejmě přišel. A já tvrdím, že on byl u mě prvním trenérem, kdy já jsem zjistil, co to je fotbal. Jo, protože on nám začal nás učit vlastně fotbal, principy fotbalu, jo, nějaký posuny, pressing, co to je, a do té doby jsem jenom slyšel v televizi, že se baví o nějakém pressingu, ale najednou jsem začal chápat, co to vlastně je. Jo, Jindra k nám právě přistupoval individuálně a to si myslím, že je jedna z jeho obrovských trenérských výhod a předností. A díky tomu je tam. Určitě, tak já co jsem jakoby zažil nebo jsem slyšel od Suku, tak on samozřejmě má i trošku dneska jiný přístup k tomu tréninku nebo takhle. On má ten starý, to znamená, že on z těch samozřejmě kluků dokáže dostat maximum na bolest, což vlastně tenkrát žádný sportistry nebyly, tenkrát si prostě dostal čas a ten si buď musel uběhnout, nebo si neuběhnul. Buď se z toho, jak říkám, ono to asi bude znít blbě pozvracel, nebo nepozvracel. Tak byla spousta lidí, kteří to nedali, kteří se pozvraceli. Taky jsem byl někdy i mezi nimi, protože prostě tenkrát to bylo o tom, že jsem měl soustředění, kde si měl ráno 10 kiláků, odpoledne 10 kiláků. Já jsem zažil Jirku Štola, který měl školu Vlasty Petržaly, a to opravdu byly galeje, kdy jsme mi odjeli na soustředění ve 24 a pracovalo se na zdravých 11, jo. Opravdu to jako bylo, ty kluci to nedali. A prostě to bylo o tom, že tě někam poslali, ale dokázal si pracovat jakoby v bolesti, jo. A potom, když to máš jenom, 160, už mi to pípá, tak už jako nejdu, tak samozřejmě ty vlastně neposouváš tu hranici toho těla. Jo, já chápu, že to musíš nějakým takovým způsobem naběhat, nějaký ten objem. Já jsem třeba, co jsem zažil, třeba i Dudejmala, tak ten měl tenkrát, on tomu říkal, já ten tenkrát nechápal, jo. My jsme jeli na soustředění na 12 dní, na tom soustředění jsem to pochopil. On měl nějaký papír, který měl od Valerie Lobanovského a my jsme vlastně měli první 3 dny tréninku, pak po těch 3 dnech jsme museli mít den volna, aby jsme to vůbec jako schroupali, tu únavu. Pak byl zase cyklus 3 dny, zase den volna. Pak byl zase cyklus 3 dny a 2 dny volna. A můžu říct, že tam jsem pak jako pochopil, že já jsem nebyl schopen po těch 3 dnech ani na přátelák. Já jsem prostě slízal schody v Nymburku tenkrát ještě. A já je šel prostě bokem a držel jsem se zádrlý. A on mi říká, co děláš? Říkám, trenére, já nemůžu chodit. A on, no to máš blbý, za 3/4 hodiny hraješ. Říkám, no to já vím, na tom musím nějak schodit, ale prostě já v tu chvíli, když jsem šel z těch schodů, tak já nebyl schopen normálně je sejít ty schody krok krok. To bylo prostě neuvěřitelné. A ono samozřejmě potom z toho žiješ, jo, jako ono to opravdu něco do sebe samozřejmě mělo. Spousta lidí to třeba nedala, ale to pak jako zase, jo, ono pak tě to jako vrátí zpátky. Ono prostě tu fyzičku mít a nemít je hrozně důležitý, protože pak, když v tom balonu běžíš a máš čistou hlavu, tak je to něco jiného, než když tam běžíš a máš vždycky před očima, jo. Takže o tom to tak je. A co jsem slyšel, tak jako Jindra v tom má takovým způsobem, že to ve svý podstatě dělá polopostaru. Jo, nějaký nový metody využívá, ale má prostě rozdělení hřiště a každý ten hráč musí třeba ten kilometr doběhnout v nějakém čase. A teď se bavíme o tom, že když to nedoběhne a vidí na tobě, že to prostě jdeš naplno, tak je to asi jedno. Tam jde o to vlastně posouvat ty hranice toho, kam jako můžeš a nemůžeš. Jo. Ono ve svým podstatě, když to vezmeš, tak třeba ten Tomáš Souček, když docházel z Slávie, tak byl tak nabušený, že vlastně mu ani v té Premier League nestačili. Jo, protože měl prostě ten fyzický základ od toho Trpišovského, že jo, z té Slávie, což prostě pro něj bylo strašně podle mě důležitý v tom, jak se tam jako adaptoval a vlastně jakoby zůstal. Jo, to pro mě bylo základ toho úspěchu, který on tam jako předvedl a ten už se vlastně teďka táhne, že jo, ale ten základ byl v tom, že byl výborně fyzicky připravený. Souhlas. Já ještě jsem mi připomněl jednu věc k tomu individualismu. Já jsem vlastně tehdy pod Jindrou zjistil o sobě, že mě vyhovuje jít do zápasu v únavě. Jakmile jsem šel odpočatej, jo, že jsem třeba den před zápasem měl volno, tak se mi hrálo hůř, než když jsem den před zápasem si šel třeba zaběhat, nebo jsme měli nějaký těžký trénink. Jo, takže mě se dobře hrálo v zimní přípravě, když jsme měli to nejnáročnější období. Jo, jak mě prostě bolelo to tělo a šel jsem do toho zápasu, tak prostě se mi hrálo líp, než když jsem byl prostě ready v pohodičce a to.
To s tebou souhlasím, protože samozřejmě já, když se teďka vrátím k tomu Německu zpátky, tak jak tam vlastně ty tréninky všechny probíhaly, tam vlastně nebylo o tom, že máš, ano, po zápase byla skupinka, která šla vykusat, to jsme šli, a byla skupinka, která měla normálně jakoby ostrý trénink, ale když jsme byli vlastně všichni komplet, tak jsme měli ostrý trénink furt, tam nebylo nějaký, že by bylo, že byla nějaká, jo, taky před zápasem 3 dny, tak máme čtvrtek volnější a tohle to vůbec. Tam se fakt jelo na 100% a ono to je o tom lidském organismu v tom, že hele, to tělo si strašně zvykne a zvykne si na tu únavu, na tu bolest, protože, a teď to přeženu jako do hrozných, jakoby do hrozný věci, že ty lidi, i když byli třeba za ty druhý světový války v koncentračních táborech, tak vydrželi strašně moc, jestli mi rozumíš. Jo? Někteří to nedali, některý jo, ale to tělo si na to zvykne a prostě dokáže to vydržet prostě hroznou dobu. A jak vlastně vypneš, tak jako vypneš tu svalovou, jakoby, ten svalový tónus, tak vlastně, než to asi nahodíš, nějakou dobu trvá. Takže my jsme vlastně v tomhle směru s tou souhlasím, že my jsme opravdu jeli furt na 100%. Když jsme hráli prostě večer, tak jsme ráno měli trénink a ten byl prostě ostrý. To nebylo o tom si jít jakoby vykusát a to byl normálně ostrý trénink. A potom si prostě večer ten giveaway sám nějaký zvládnou. Jo? To prostě, ale souhlasím úplně s tebou, že tam jsem poznal vlastně v tom Německu, že vlastně že tělo nemusí vůbec odpočívat. Ty můžeš odpočívat po tréninku. Ty si dáš saunu, ty si dáš bazén, ty si dáš masáž, to je super. Tam jsem stejně musel vždycky chodit minimálně 3 dny před zápasem, protože co jsem poznal v Německu za masáž, tak to bylo něco, co jsem do té doby nikdy nepoznal. Já jsem první 3 měsíce si musel zvykat vůbec na to, že jsem ani nechtěl na ten stůl a tam to bylo povinný, protože to, co s náma předváděli ty frajeři, to bylo neskutečné. Jo, ty podle mě oddělili normálně svaly od kostí a to já jsem fakt jako si vybíral ještě toho, který byl potom jako něžnější, to byl Jens Borchert, jako kamarád dneška, a Freddy Raminger, ten byl prostě, to byl raz hrozný, jo. To prostě, tam když jsem mu vlez pod ruky, když jsem zrovna se napsal někdo přede mnou a já musel jít k Ramingerovi, tak jsem si říkal, no tak to já nejdu, já prostě se jako hodím maro, že to bylo něco strašného. Ale ono to pak fungovalo, ono vlastně druhý den, ty svaly nebyly vůbec schopny jako fungovat. Až vlastně potom, jakoby den další, to bylo jako super, ale po té masáži, ten jako den a půl, bylo vlastně to tělo bylo normálně vyplý. To bylo normálně vyplý, takže souhlasím s tebou, že prostě je někdy lepší vůbec jakoby nedávat tomu tělu oddychnout a prostě furt ho jakoby jet v tom tónu prostě toho, té zátěže, než potom jako nějak jakoby tomu dávat odpočinout. To si myslím, že taky není dobrý. Mně to taky nevyhovovalo. Ač jsem teda neměl rád nějaký dlouhý běhy, já jsem vždycky sprinter, takže pro mě něco bylo na 400 metrů, pro mě bylo neskutečně dlouhý. A měl jsem k tomu vždycky hrozně moc výhrát a hrozně jsem k tomu prskal nebo něco. A vlastně to vždycky člověk musel odběhnout, že jo. Bylo to o tom, že člověk prskal, aby si jako ulevil, ale věděl, že to musí absolvovat, že bez toho to prostě nešlo. Jo, takže v tomto směru naštěstí já jsem svým způsobem jsem nikdy neměl nějakou dlouhou pauzu, že do dneška mám všechno svoje, můžu zaklepat. Dneška mám prostě svoje vazy, svoje kolena, všechno, jakoby nic mě nezastavilo v tom, abych nemohl ty všechny období za tu moji kariéru jako neabsolvovat. Jo, což samozřejmě bylo někdy těžší. Na druhou stranu jsem rád, že se mě to nikdy nepotkalo, že jsem fakt jakoby to mohl postoupit tak, jak jsem to postoupil a vůbec to jako nelitu. Tak, Tome, super. Hele, my jsme hodně si mluvili i o tom Německu a mě by zajímalo, kdyby si porovnal český a německý přístup k fotbalu. Jo, co třeba jakoby v tom Německu, na co jsou třeba víc zaměřený? Nebo byli v té tvý době, samozřejmě teď možná to bude malinko jiný, a i když u Němců si to úplně nemyslím, ale je tam, ty už si říkal o nějakých rozdílech, že tě překvapilo třeba intenzita těch tréninků. A vzpomeneš si třeba ještě na něco dalšího? Myslím si, že jakoby to zásadní, který asi myslím, že německý fotbal velmi vystihuje, je disciplína. Je disciplína a dělat všechno prostě na 100%. Jo. Já třeba jsem zažil v zápase situace, kdy jsme začali a ten hráč, když nebyl v tom zápase podle toho trenéra nastavený, to znamená ztratil třeba první 2-3 balóny, tak čtvrtý už nestratil, protože už na tom hřišti nebyl. Jo, to se opravdu stalo, tam na to fakt jako kladli důraz, nekazit. A když už kazit, tak v prostorech, který k tomu jakoby vybízeli, to znamená, když si něco tvořilo před vápnem, nebo to tam se jako dalo, ale v těch prostorech, který byly určený k tomu, že prostě to je na udržení balónu a míče, tak bylo zásadní nekazit. Pokud si kazil moc, tak se na tom hřišti moc jako dlouho neohřál. Jo. A to i vlastně byl ten tlak na tebe, že prostě si musel vejít v tom zápase od začátku
aby prostě na tebe nevyvíjel ten hned tlak na tom začátku, že tě prostě třeba za 20 minut stáhne. Jo, ten tlak na to byl velký, byl na to i v té tréninkovém procesu, tam se prostě fakt jako dělalo všechno na 100%, nikdo si nedovolil to nějakým způsobem vypustit. Pak další věc, která vlastně stala, že když jsi třeba byl zraněný, tak to bylo daleko horší, než když jsi trénoval, jo? Protože jako zraněný jsi neměl vůbec žádný den volno, to si prostě absolvoval fyzioterapii, tréninky ve vodě. Poprvé jsem v Německu poznal to, že se můžu ve vodě potit. To jsem do té doby v životě neviděl, ale s panem Ramingerem se mi to fakt jako 3krát povedlo a ten mě tak vydusil, že prostě jsem myslel, že z toho bazénu ani nevylezu. Jo, takže opravdu to bylo jako v tomto směru ten důraz na tu disciplínu a na tu práci je extrémní. Jako tam je to fakt jako velký rozdíl. Jo, že tam člověk opravdu si nemůže dovolit odfouknout, je to samozřejmě i tou konkurencí, ale i tím přístupem. Ono to vlastně ten způsob toho prostředí ti to vlastně dá, že ty vlastně si ani nepřipouštíš, že by to mohlo být jinak. Jo, ono to je daný tom, v čem se pohybuješ a ty situace, které ten jakoby od začátku se v tom jakoby kolektivu naskytnou a v tom prostředí naskytnou, tak ti dávají jasný mantinely o tom, že doprava ani doleva to jako nejde. Buď to půjde středem, nebo to nepůjde středem. Jo? Tam jako jiná situace, jako jiná možnost není. Zajímavý. Hele, ještě když se k tomu vrátím třeba byla výhoda v tom, že tam samozřejmě my vlastně končili sezónu vždycky 22. prosince, pak byl cyklus 10 dní, kdy jsme měli volno, kdy jsme měli Vánoce, něco, jsme se rozpustili, začínali jsme 2. ledna, kde byl cyklus svým způsobem týden doma, týden jakoby venku, někde v teple, týden doma a už se hrálo, jo. Takže tam vlastně nebyl ten cyklus, že by tam dobíjela fyzička jakoby během té zimy, tam to prostě nebylo, tam to bylo o 14 dnech, 3 nedělích, kde to vlastně bylo akorát ve svým podstatě nastartovat ty baterky a v létě prostě každý se o sebe taky staral sám, pak se přišlo vlastně, měl si 6 neděl jakoby volno, a po těch 6 nedělích se skočilo rovnou jakoby z voleje do tréninkového procesu s tím, že se trošku jako poznalo začalo, ale každý přišel už skoro připravený. Jo, nebylo to o tom, že by se začínalo znova, protože to bys pak nechyt vůbec ten začátek, jo, tam na to taky nebyl čas. Jo, takže a to si myslím, že bylo trošku jakoby takový, že ty kluci, ať už je to jako i v tom hokeji, že ty kluci se připravovali sami, jo, nějakým způsobem, že nemohl si dovolit na 6 dní si dát nohy nahoru na kanapé a přijít pak po 6 nedělích a začít z vole znova chytat fyzičku. Musel si hrát cokoliv, tenis, někam chodit, jo, bylo to o tom, že si musel jakoby tu dovolenou aktivně prožívat, jinak si se nebyl schopen zapojit okamžitě do tréninkového procesu. Ale co by podle tebe měl umět každý fotbalista? Ty základní rysy, který prostě jako, pokud něco z toho třeba neumíš, pokud je toho víc věcí, tak prostě sorry, ale je mi líto. No, základní rysy určitě zpracovat balón, umět vlastně mít jakoby cit v tom balónu, to znamená jakoby svým způsobem jakoby kopnout ten balón do prostoru, který je určený k tomu, to znamená, aby si fakt měl cit k tomu, jestli ten balón má letět 30 metrů, 50 metrů, 100 metrů, aby si dokázal vlastně nejenom trefit toho hráče, ale ten prostor, který on má naběhnout, ale v každém případě prvotní je zpracování a přihrávka, to je to podle základní, co k tomu potřebuješ. No a pak už je to o tom, že samozřejmě všechno dál už tě jako předurčuje k tomu, jestli tě může živit nebo ne, to znamená, jestli zpracovám balón a už mám 3-4 jakoby, možnosti, kam vím, že to dám, nebo můžu nahrát. Jo, to už jsou pak ty navazující věci na to, že ty vlastně musíš už potom myslet dopředu. Jo, to tě odděluje vlastně od toho, od těch, jestli to bude nějaký koníček, nebo jestli to budeš hrát na nějaký vyšší úrovni, nebo jestli tím budeš živit. Tam ve v podstatě tam se odděluje ten způsob. Můžeš umět 1000 nožiček, můžeš umět 1000 hlaviček, ale pak, když v té dané situaci nezvolíš to řešení, tak je to k ničemu. Tam je základ vlastně zpracování a přihrávka. A pak je to nastavení to myšlení, který tam prostě musíš, buď ho máš, nebo ho nemáš. Já si nemyslím, že v té milisekundě někdo dokáže myslet. To prostě buď je to ta herní inteligence, ta hlava naservíruje, a není to o tom se to někde naučit. To někde nevyčteš, se nenaučíš, to prostě buď máš, nebo nemáš. To si myslím, že zásadně, to jsme se o tom bavili s tím Duskovakem Sanji, že takhle to prostě vnímáme oba dva
a opravdu je to potom o tom, že ty, tam se odděluje ta kvalita o to, že ty vlastně víš už dopředu, co s tím balonem uděláš. Souhlasím. Já tvrdím, že tyhle věci, o kterých ty mluvíš, to znamená zpracování, převzetí míče, přihrávka, krátká, dlouhá, že to jsou ty základní věci, které podle mě by každý fotbalista měl ovládat dokonale. Jo? Opravdu jako dokonale, protože je děláš v tom zápase nebo při té hře, je děláš nejčastěji. Tak by si měl ovládat dokonale. A k tomu potom přidávat ty další věci. Jo? To znamená, když umíš trefit šibenici z jakýhokoliv prostoru na hřišti, je to bomba, ale nepůjdeš hrát jenom, když je standardka, že jo? Jo, když neovládáš ty další věci. Takže to, když umíš potom ještě nad rámec těch základních věcí, jako by tohle, tak je to bomba, je to pecka. Jo? Ale bez těch základních věcí, které podle mě musíš umět dokonale, to znamená správně natajmovat přihrávku, jak jsi říkal, dát jí do správného prostoru, na správnou nohu, na správného hráče a tak dále, nechybovat v tom, dát utaženou tu přihrávku, když je potřeba, tak zase mít takovou volnější a tak dále. Tak tohle to je základ, na kterém by si pak měl stavět ty ostatní věci. Ještě jsme zapomněli na vedení balonu, jo? Vedení balonu s hlavou nahoře, jo? To je další jakoby věc, která je v tomhle důležitá, protože bez toho se to taky dělat nedá. Jo? To prostě, aby si vlastně viděl, že máš balon u nohy a ještě moc sledovat to, co se na tom hřišti děje a reagovat na tu situaci, to je další věc. Jo? A pak samozřejmě, když jsem se někdy dostal k situaci, že ty hráči někdy si zůstanou stát nad balonem a přemýšlej, tak já k tomu mám jednu věc a říkám, hele, když se na to podíváš, třeba na tu Barcelonu, když hrála tenkrát ten Titi Kaka, tak všimni si, že ty frajeři se mnohdy mají přihrávku mezi sebou 5 metrů. A vymění si třeba 4krát. A všimni si, kolikrát na tuto akci nebo na tuto situaci reaguje ten manšaft, že vlastně ty lidi reagují na ten pohyb toho míče, tak jak se to promění celý, že nikdo nestojí vlastně, jo, ale oni si jenom nahrajou 5krát mezi sebou na stejném prostoru a ta situace se 5krát změní za tu dobu. A je to jenom blbá přihrávka. Když se na tom zůstaneš stát, no tak se nezmění vůbec nic, tak stojí všichni. Jakmile se ta situace nějak pohybuje, ta koule, tak svým způsobem na to někdo, každý nějak reaguje. A může tam vzniknout nějaký prostor. Jo, a je to prostě o tom, že říkám, tohle to už je prostě vyšší dívčí, když by to takhle řekl. A prostě to už je pak na ty inteligenci toho hráče, jak to všechno řešit, jo, samozřejmě. Ale jako přehled v hře, vedení balonu, přihrávka, souhlasím s tebou, to je zpracování balonu, je základ, bez toho se jako nemůžeš pohnout dál. Souhlasím. Jaký styl fotbalu se ti líbí? Jaký máš rád fotbal? Tak já asi, jelikož jsem byl ty bráček, který byl rychlej, řekl bych, že velmi rychlej, tak já mám rád jakoby styl, prostě nemám rád takový ten dlouhodobý postupnej, spíš mám rád takový ten vlastně, že někde získáš ten míč a můžeš jako vyrazit do rychlého protiútoku. Jo, že vlastně jakoby takový to hodně velký obehrávání zezadu je dobrý, samozřejmě, jaký si někdy musíš vepředu odpočinout nebo něco, ale mám radši větší tu intenzitu. A já jsem jakoby v Německu zažil opravdu velkou intenzitu, my tam hráli systém 3-4-3 nebo 4-3-3 a byla to jízda od začátku do konce a tenkrát a zvykne, člověk se na to fakt jako zvykne, tenkrát zažil jakoby takovou úsměvnou historku s Lubošem Peckou, který přišel do Aachenu a jsme spolu hráli u nás v VV a on byl asi po poločase nemohl dýchat. A to měl podle mě na tyhle ty dlouhé tratě byl vždycky lepší jak já. Jo. A říká mi, po zápase mi říká, hele, řekni mi, jak jsi jako s tím jako nějak jako srovnal. Já říkám, hele Luboši, ty vole, prostě jsem musel se s tím srovnat. Jako jiná věc nebyla. A znáš mě, že já jsem nikdy nebyl jakoby nějaký vyznavač 10kilometrových běhů. To nedělám ani tady. Ale ten způsob toho tréninku a ta intenzita mě vlastně do toho dorovnali. Mně to vlastně ani dneska nepřijde. A kdybys mi tohle řekl před 10 lety v České lize, tak ti řeknu, hele, to nemůžu v životě zvládnout. A tady dneska ve 30, v 29 ti říkám, že mi to ani nepřijde, že prostě to je tak automatický, tak přirozený, že prostě tam do zádu to nevypustím, dopředu to nevypustím a ty kluci zase na druhou stranu vědí, co ode mě mají čekat, protože mě znají, takže vědí co a jak. Takže vědí, že někdy prostě já se nevrátím, nebo že za mě někdo zastoupí a zase to vrátím někde jinde. Ale i tak to nevypustím. Musím zavrátit, protože pak, když bude problém nějaký, jak mi to samozřejmě dají, všechno mi to spočítají, že jo? I ten mančák to spočítá. A tenkrát jsem taky dostal takovou zajímavou, jsme se bavili samozřejmě s Polákami, já tam měl tenkrát 3, já tam měl Luskováka, Tomáše Kose
a Bobla, brankáře, a Jusko mi říká, ale ty mě potřebuješ na zádech, já potřebuji na zádech tebe. Takže my jsme si opravdu jakoby vyšli vstříc při hrávkách, jo, on mi, jako tam to opravdu bylo symbioza toho, že prostě jsme si rozuměli jak mezi, na hřiště, tak i mimo hřiště teda, jo. To musím jako říct, že tam ta parta byla výborná, jo. To je jako všechno čest. Hele, teď mám takovou jako možná trošku záludnou otázku na závěr. No. Je podle tebe pořád fotbal fotbalem? Myslím si, že jo. Hrozně se to samozřejmě jsou dneska věci, které tomu fotbalu přispívají. To znamená, když to vezmu zpětně do té doby, který já jsem byl, tak dneska se jakoby dost diametrálně posuzují fauly. To znamená, že ty hráči jsou daleko víc chráněni, než jsme byli my. Přenesu to do té doby, u nás, když nelítali jiskry, nelítali chrániče, nebylo něco modrého, tak žlutá karta nebyla, neexistovala. Co se týče faulů a těch věcí ve vápně, tak dovolím si tvrdit, že díky VARu je tohle něco, co já říkám, že, že to je možná někdy ještě horší, že se to dá zneužít víc než ne, protože ten kontakt tam v tom vápně byl vždycky a vždycky mělo by na posouzení to rozhodčího, pokud to není opravdu vyloženě jakoby chyba rozhodčího, tak by to mělo být na posouzení jenom to rozhodčího, jestli ten zákrok byl tak intenzivní nebo ne. Že to, že tam někdo někoho kopne, jako to jako fakt to bylo za nás, to by byly způsobné penalty. Jo, dneska samozřejmě na to se kouká úplně jinak, ale co třeba jakoby u těch zákroků, tak ty zákroky dneska jsou jako daleko menší, než byly za nás a padaly za to žlutý karty, tak to ty hráči daleko víc chrání dneska, jo? Že prostě mají takový to bezpečí, že prostě už dneska tam není žádný blázen, který by jim zlámal nohy, což u nás bohužel nebejvalo, u nás to prostě bylo fakt jako někdy opravdu jako velmi, velmi na krev a lítalo to nahoru dolů a opravdu i ty podmínky tenkrát k tomu byly takový, že my dneska, když vidím, na čem se dneska třeba nehrála liga před 2 lety na Bohemce, že jo, když to bylo zelený, tak my prostě dokud tam nebyly kaluže, tak prostě nebo tam nestála voda 20 cm, jak se hrálo na všem. Jo. Hráli jsme na ledě, hráli jsme s kolíkama, který byli vyfrezovaný, který jsme si dělali jak soustružníci, že jsme to odloupli čepičky, tam jsme navrtali vruty, ty jsme pak stříhli a s tím jsme šli na plac. A samozřejmě, jestli do někoho zajel, tak jsem otevřel nohu, že jo? To prostě, to je holej fakt, to se takhle hrálo. To prostě, to není doba dávno minulá, to je 20 let zpátky. Takže ty podmínky dneska k tomu fotbalu jsou daleko lepší, ten fotbal samozřejmě je rychlejší, ale furt je fotbal fotbalem. Dokud do toho nezačnou zatahovat nějaké věci typu modrých karet, takovýhle nesmyslů a střídání se, jo, tak si myslím, že ten fotbal zůstane tak, jak je. Já si myslím, že je vymyšlený, už bych do něho moc jakoby jako nevkládal, takhle bych to nechal, protože už se na tom jako nedá nic lepší. Už to takhle je a doufám, že už do toho někdo nebude zasahovat nějakýma nesmyslama, aby si připsali nějakou čárku, že vlastně tam jsou v tom vedení, aby něco vymýšleli a už nevymýšlejí. Ať to nechají být, ať maximálně se snaží nějakým způsobem to zefektivnit třeba jakoby PR-ově, ale vůbec jako do té hry, když bych nevstupoval, je to vymyšlený, už tam není jako co. Už fakt tam není co. Dobře. Tome, já ti moc děkuju za tvůj čas a za dnešní rozhovor. Na závěr dám ti ještě prostor, jestli chceš, tak můžeš ještě o něco se podělit, jestli máš něco, jestli tě něco napadá. Ona asi není oso, kdyby tebe něco napadlo, tak ještě něčím půjdeš nějakou otázku, ale ono toho samozřejmě už není, myslím si, že jsme toho probrali strašně moc. Já už teda všechny otázky, co jsem si napsal, tak zazněly. A momentálně mě taky žádná další nenapadá. My jsme hodně těch otázek jako vzali ze široka, nebo jsme občas i odskočili trošičku. Ale mě to vůbec nevadí, já jsem za to rád. Jo. Já si s tebou rád o fotbale povídám, i když těch příležitostí tolik není. Tak právě, že dneska jsme tu příležitost měli, tak jsme ji evidentně dobře a dostatečně využili. To mě moc děkuju, opravdu jo, ještě jednou za tvůj čas, že jsi to udělal pro mě. A přeju ti, ať se ti daří v práci a v životě ve všem, ať jsi úspěšný a ať jsi spokojený, ať jsi zdravý hlavně. A to přeju já tobě samozřejmě. Děkuju. A těším se, až se někdy uvidíme, ne takhle online, ale až se potkáme zase osobně. Doufám, že brzy. Děkuju, hele, měj se krásně. Ahoj. Taky čau, ahoj, čau.